Takže ale všichni vítejte u mého dnešního Čau videa. lidi. Videa a mé jméno je Bazi a dneska to nejsem sám, ale je tu Kytra. Čau Kytro. Super. Pojď, co dáme jako první duel? No, abyste to pochopili, to Kytra je trochu rychlej. Jirka. Kytra. Tak tady přidali do MC Rybář nové minihry na duely, takže já bych... Mě vážně přidali? Přidali. Tak já bych dal Aha. Diamond a SMP. Bych Tak zkusil. Já to hraju úplně poprvé, Diamond SC. Jo, to je. Ty Tak jo. to je GG, no. Tak to nedám. Nebo já taky ne. Bank. Tak, tohle jsem v životě nehrál, jo. Já taky. Co jsem tu měl? Já si tady ještě dám expert battle. Nice. Tak pojď. Já mám pocit, že jsem tam něco měl, ale už asi ne. Sakra, já to nemůžu craftit. No nemůžeš, no. Ty jako co čekáš? Ještě, že mám... Že tady nic ten oheň nedělá. Tak ty jdeš. Dostaneš sekírkou. Ty máš taky to fire resistku, veď? No to je, oba dva máme úplně to samý, kámo, ti řeknu. Tak pojď. Tak pojď, Kytro. Tak, Ono. dostaneš kobičko. Takhle nikdy neskončím, kamaráda. Tak good job, kámo. Tak já tě zastavím. Tak já? Tak mě zastav. Ty jsi, Já jsem zapomněl, že máme perly, no. Že? Co jsme to sakra vytvárovali? Rychle pryč! Tak, ty zhebneš, kamaráda. Ty půl hápkem jsem ti zdržel, kámo. Já jsem zatím dám zase poťáky. Je nazdar. Mezitím se to Tak já stihneš, už tě zabiju. Já tě chci zrušit štít hlavně. Já vím, že mě ho chceš taky zrušit, takže já ho teďka na schvál nebudu používat a budu ti dát dozvat. No. Mě to hrozně vadí, že tam je ten fire aspekt, já to prostě vůbec nevidím. To já mám ten resurs, který mě ho zmenšuje, takže Se máš díl. já mám půl hápka, bro. Ale já to vždycky přežiju. Já vždycky všechno přežiju. Na kolik mám tu straničku? Jo, to je na minutu, to je 2, jo. A je to- Good job, bro. Já ti to zničím a budu tě... Já jsem to mega podělal. Seš tak- no? No to seš no? Takhle ti říkám, že neskončím. Do prčic, já jsem vyhodil pavoučin. Dobré, tak Tady se úplně nepovedlo. a dám ti hezký komba. Co to máš za respekt? Low fire. Takže já mám menší fire. Papa. Ty jsi tak otravnej, kámo. Ne, to je jenom skill. Tak ty dostaneš. No good job, bro. Já to věděl, že to použiješ, proto. Ti moc nepomůže, kamaráde. Jako zdrhej se. Ale... Já se chci dát aspoň tohle. Tak to ne. Tak nechcejmeš, kámo. No. To jsi vybral moc lehkýho protivníka, nemyslíš? Nevybrala. Tak ty Ty mě... teďka uvědomuji, že jsem nepoužil za tu hru ani jeden blok. Zdrej! Jako asi jsi neuvědomil, kolik jsem měl hápek, no.
No, já to ani nevím. To ne... Ježiš, já jsem se až teď všiml, co mě to tamhle dole vpravo ukazuje. Nemá ani To je rozbitý divný. armor, tak to je dobrý. Hej, buď ti dřív čupne armor, anebo zdechneš. To si musíš vybrat, bro. Takhle neskončím, ti říkám. Takhle určitě neskončím. Končíš. To ti říkám. Zrušil jsem ti vodu, paráda. Nezrušil, já jsem si ji vzal. Ty blbečku. Jenom, kdyby si z toho nevšimáš, je to tam. Já ho ani nepotřebuju, já ti ho klidně dám. Kdo pak tady nemáš štít? Já ho ani nepotřebuju. Víš co mám? Totem. Já nejsem slepý, bro. Tak ale už zdechni, už jsi... Zmiz! Nikdy. Ne, ale ať já zmizím, víš? Jak se mohl dovídat. Jako třeba teď. Co? To seklo. What the? Co to? Co to doha? Tak Se to teďka nějak, ono se to nějak buguje teď. Oh, no. Jak se snaží mě zastavit, i když je, že prostě smrt je nevyhnutelná. Protože ji nepotřebuješ. Ok, už nemám perly, hala. Já jsem ani 10 přišel. Já ti něco teďka objevil, ale nebudu ti to říkat, protože jsem tady správný kámoš. Tak pojď, Kertro. Tak pojď. Já nejdu! Tu máš. Nezhodneš. Ale nezhebnu. Papa. Doufám, že ti zbylo málo, abych tě mohl zabít. Nebo já se jdu. To hru se jdu. Já jsem se až teď uvědomil, že už nemám tu srejčku. Tak já si nasadím tady do paťáku. Já už mám jenom strenčky. No tak to máš GG, no. Protože jsi si občas zbytečně pracoval. Tak to seš dead, kámo. Už to vzdej. Říkám ti, vzdej to. Nevzdám. Nikdy. Máš strenčku? Tak ti nepomůže, kamaráda. Mám ji, no. Já nemám jednu důležitou věc. Já jsem ani na něj nechtěl, já mám víc štěstí než rozumu, bych ti chtěl říct. Já jsem na něj ani nenajel, já jsem prostě chtěl jít. Kam zmizela moje perla? Jak je takhle do XP? To je noob, kámo! To si děláš srandu. Jo, tak ty mě budeš nadávat. Tak teďka jsem vytočil. Tak jako před smrtí se tě se musím vytočit. Tak to ne, kamaráde. Táhni do pryč. Ten. Doháje. Tak jsem něco podělal. No to si podělal, no. Dáme si geple. Tak pojď, Ale já kamaráde. tam zatím do... Díky za XPčka. Aha, ty jsi hnedka za mnou, jsem říkal, že Před jsi tvou stará. smrtí bych ti poděkuju. Tak to. Já mám poslední 2 perle. Dobře ti tak, kamaráde. Ty buď sticha, jo. Ten, Ty- který má pořád to vypnutý štít. Jo, ty spamuješ. Nejsme v 1.8. A? Ale kdyby něco, mě už došly perly. O? Vypnu. Tak to máš dobrý. Sdělit. Papa. Já si tady vodou tvoji hlavu. Zapomeň. Co jí děláš? Ty jsi jako nějaký Spider-Man? Ano. Jsem Spider-Man. Spider-Man Buzzy, Spider-Buzzy. Tak jak se tě tady hezky nahitu, když už tě tady máme? Že jsi to mohl dát i nahoře. Vím no. Kámo!
to si děláš srandu, nenávidím vodu. Nenávidím pavučiny. Kolik máš cobweb? Málo. Já to s tebe stejně vymlátím. Co? On mi zrušil vodu. Ty opravdu? Já jsem ti zničil, no. V pavoučiny. Yeah. Poslední. Vám. Doufám, že zhebneš na tu ender perlu. Teď máme ještě 3 perly, takže jako... Táhni ode mě, je koronavirus zase. Tak hele, oni si zase vymýšleli nějaký nový virus, vynalezli ty koumákové. Zase nový nějaký virus, takže se nás budou strašit, nemůžete jít ven. Na což se taky tebe velice těšíme, ano. Pojď už! Nejdu, Jo, nejdeš? nejdu. Umři! Yes! Nice! Tak jdeme to, nějaký jiný? Čekej. Teď jdeme Spear a Elytra. Tak ale, co si chtěl vytáhnout svoje rewards? Tak pojď, kamaráde. Něco z toho udělám. Bang. Co? To není možný. To není možný, kámo. To ná. My ani nezačne a už máš popnutý totem, vážně? Protože ty jsi vybral blbýho člověka na spírek, řeknu. A jsi dobrý? Se Spírou? To nevíš jak. Píš si, že vím. To se nepíše, to víš. Tak pojď. Kde seš? Tě hledám tady, ty moucho jedna. Tak pojď. Ale já tě musím najít nejdřív. Já tě vidím na minimapě. Ty máš minimap? Mhm. Já ji tady hledám. Víš co? Kde seš? Já nevím, kde je tady tak pojď ty moucho. Já tě hledám. Tak kdybych... Hele, kdybych tě viděla, tak jdu po tobě. Tam seš. On je někde za mnou. Ne, pode mnou seš asi. Kde seš už? Nikde. My tady si hrajeme na mouchy. Tak ty jsem něco podělal. No to jo. Máš pravdu, že jsi to podělal. Tak ale už se zastav. Já tě chci dát spírem a ty se ani nenechal. Škoda, že to nemá launch. Co? Tak kde se... Já tě hledám. Jsem nad tebou, Pepego. Proč mě to nedalo? Já budu mít na high groundu. Tam mě nemůžeš trefit. Můžu. Myslíš? Můžu, všechno je možné. Všechno jde, když se chce. Prčit, kolik mám než... No, teď GG. Někde je tu beztotémovej! Co je? Máme ještě jeden. Co? Od kdy? Ne. Když jsem ti popnul 2? Jo, já jsem ti zapomněl říct, že si můžeš i opravovat tvůj kit, který máš na různé věci. Co? A tam jsou neomezené věci, takže já nemám méně poťáku, ale a víc ti. Totému? Totému. Tak kouká to tam, kde je? Nevidím ho, tam není. Proč bych chtěl mě ukazovat? Takže já nemá slabý. Tak víš co, ty pojď sem. Kámo, Ty tady poletovat tak nějaká stupidní moucha a pojď se. dobře. Jsem tě zabil, takže tohle máme. Tak já mě prosím tě nech bejt chvíli. Hrát TNT freestyle. Chápeš, že si chci vytáhnout ty rewardy? OK, tady.
Tady máme Já jsem si jenom prohlídal věci, co mám. Sharpness 1. Sharpness 1, co to je? Jsem nikdy neviděl. Ježiši, tak to bude sranda. Proč mě to nejde nahoru? To bude, no. To je hlavně pro Redstone Mastery. Prči zdi. Chytaj! Bank! Proč mě to nejde horu? Jak na to chtěl udělat tak hezkou pastičku, to vkus, ale o to nejde. Proč mě to nejde nahoru? Hop, hop. Proč to nehoří? Můžu se na něco podívat? Na kuš, já ti to pak řeknu. Na ní se Zajímavé. Co nehoří? Bude, kdy TNTčka nehořej. Proč? Tak ale chápeš, že prostě můžeš mi vysvětlit, bude, kdy TNTčka nehořej. Řekni mi to. To zase je. Ty vážně si má nedáš pokoj, co? Tak pojď! Co si, že dělám? Jsem dobrý. Ale Kámo, hej, nechci nic říkat, ale já jsem Maze Master. no tak to nejsem. Ty jsi možná Spear Master, ale přísám No proč? ti, že já jsem dobrý v majskách. Mám si potky, na tebe vůbec nemám čas, dohám. Bang. Co? Já se jdu oběsit. Chápeš, že mě to... Lukas, Creeper maniak. i tak ale kolik hráš ještě těch? Nevím, mám jich. To je Tak. moc za na tom. Tak pojď! Hej, čekaj, já to chci do té trefy, abych zjistil. Čím jsou ty šípy? Ty Petr Hour, nebo co to? Konec! Přibližovat se ke mně. Ne, co jsem podělal? No, to mi nic neudělá. Tak se pojď. Aby si šel do pekla! Zdar! Tak to jsem podělal. Podělal. Ještě já tady bombardu. To ne, takhle neskončím. Ale skončíš. Přiznej si to. Takhle neskončím. Au. Mám po to tam. Ne! Yes! Ale Tak slabý. a skvělé. Tak se rozbít ten teček. O ne! Ok, tak pojď. Tak pojď. Tak pojď, Jdu. Titro, tak Nikam. pojď. Já tě začnu trolit. Tak to ne. Ne! Nevadí. Stejnak. OK, tak jo, tohle by bylo všechno. Protože už máme všechno udělané. Takže já bych všem mu dal asi 10 z 10, protože se mi to fakt líbilo.
Je to fakt propracovaná. Kytra a výherce těchto miniher se stává Buzzy